Já bych vás chtěl tady u nás přivítat v Markvartovicích na našich nočních závodech. Dobrovolní hasiči změřili v Markvartovicích své síly a spolupráci, a to při soutěži, která byla jedním z kol noční hlučínské hasičské ligy. Tady u nás v Markvartovicích máme 5. kolo nočních závodů. Je to o putovní pohár starostky SDH Markvartovice a zároveň teda 4. kolo noční hlučínské hasičské ligy. Tohoto závodu se zúčastnilo několik desítek týmů. Celkem máme 41 týmů, jakoby muži převažují. Místní trať je vyhlášená. Trať u nás v Markvartovicích je rychlá, tady ty časy jdou hodně stlačit dolů. Já si myslím, že tady padne hodně čtrnáctek. Tato složka je v obci velmi aktivní a občané vědí, že se na jejich profesionalitu i ochotu mohou plně spolehnout. A ty noční soutěže jsou jedny z nejkrásnějších a myslím si, že ty naši hasiči pro to dělají maximum, upravili oni tady krásně tu dráhu. Letos si myslím, že ty výsledky budou lepší, že všichni o to hodnotí. A jsem rád, že tady ty naše hasiče mám v obci a pomáhají nám nejenom tady při těchto, ale i při dalších akcích oslavách. Soutěžící si naposled zkontrolovali výstroj a po startovním hvizdu se vrhli každý ke svému úseku. Já jsem s našima klukama velice spokojen, protože po celodenních přípravách, kdy už tady jsme a to už tady jsme od 8 hodin od rána na přímém sluníčku, si myslím, že tady tenhle čas je krásný čas. Pro nás je to krásný čas. Na vítěze čekali putovní poháry starosty sboru dobrovolných hasičů pořádající obce. V kategorii žen se na třetím místě umístily ženy z Markvartovic, druhé skončily ženy z Malých Hoštic a na prvním místě skončily Kozmice a dali i krásný čas, který byl rekord tratě 16.833. A u kluků skončili třetím místem Kozmice C, druzí byli kluci z Bělé a na prvním místě se umístili neuvěřitelným časem domácí. Závod je divácky velmi atraktivní a povzbudit soutěžící přišli i děti navzdory pozdní večerní hodině. Já bych chtěl moc poděkovat našim sponzorům, kteří nás financují. Je to obecní úřad Markvartovice, firma CRS Telnet, pan Jiří Rončka, ten nás taky hodně sponzoruje. Samozřejmě všem sponzorům noční hlučínské hasičské ligy bych chtěl taky poděkovat. Z Markvartovic, Radana Doležilová.